den. Já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice bot a především kabelek. Máme tady novou kolekci značky Hispanitas a to je vždy znamení pro ty z vás, které jsou zamilovány do všech doplňků. Jak vypadá tato kolekce, tak na to se podíváme právě v tomto díle Módy bez mola. Ukážeme si takové taje toho, co se bude nosit na podzim. A jsou to samozřejmě ještě botičky takzvaně přechodové, nebo boty, které můžeme nosit tak do toho konce října. A nebojte se, protože mnoho z vás se vystrašilo, jestli budeme mít kotníkové boty, takže ano, i kotníčkové boty přijedou, ale ty přijedou později. Takže, milé ženy, pojďme si užívat ty přechodové boty, tenisky, Mary Jane styly a různé mokasínky, které se nám dostaly právě teď do módy. A jak je nosit a co s nimi dělat nebo nedělat, to vám řekne Jana přímo z obchodu na Ostrožné 38 v Opavě. A ty z vás, které už se nemůžou dočkat, no tak www.lagabriela.cz. Co vím, že Mary Jane bota je teďka absolutně trendy. Řekla bych, že to trvá už tak rok dva, co tak můžeme Mary Jane typ obuvi vidět. S čím se dají ani kombinovat? Je to tak, že si dáte pod kolínka a sukínku? No, víte co, samozřejmě ono to pochází z toho stylu, ale mně se paradoxně líbí, nebo myslím si, jak je to teď jako zamýšleno v téhle době, třeba to kombinovat přesně jako džínovinu a klidně třeba roztrhané džíny na tom mikinu a do toho jako boty Mary Jane, ať ten styl jako trošku zhodíte. Mm-hmm. Máme tady vlastně i v laku, anebo vlastně v kovu. Mm-hmm. V kovu tu máme protože taky kovy jsou absolutně jako trend, takže jako, to máte nejvíc za mě jako trendy botu Mary Jane ještě jako hozena do toho kovu. A ta lakovka mi se zlíbí, mě mám moc ráda, když je třeba tento outfit jako v matu a do toho ta lesklá bota, ten lesk mi přijde, že to vždycky tak jako oživí a už jsem ji ta zkoušela a myslím si, že vypadá perfektně na té noze. Mm-hmm. Který střih džínů, co máme, ještě řeknu s parami, trošičku to ohraničím, je vhodný ke stylu boty Mary Jane jako absolutně, jako masterpiece. Může být, ale ještě víc jim já. Ale já bych řekla, jako mě tam ale jako víc sedí, já úplně nemůžu říct, mě se tam líbí jako určitě karíče. Výborně. A i by mi tam sedly jako Ivy, ale třeba Ivy toto. Perfektní, přesně, jo, přesně. Že nemám úplně, ale ty karíče asi... Číslo jedna jsou karíče. Že vím, že by byly i k tomu. Jo. Číslo jedna, opravdu, když chcete top džíny, top k tomu stylu, tak tím, bylo. Že on není tak dámský ten styl, je trošičku taková, fakt je to mrtvička, tak se to k těm Mary Jane hodí perfektně. Já doufám, že Janička nám je ukáže, protože ona je má sama ráda. Doufám, že jsou teda ve velikosti, protože je pravda, že džiny nám mizí. Takže to je super. No a co ponožky a Mary Jane? No, ano. Já vám to málo, musím říct, že jsem to hodně viděla teďka, byla jsem na výletě v Polsku, tak tam jsem to teda vydávala jako častěji a i třeba mokasíny a do toho ponožka, já to třeba sama jako zbožňuju, neumím to nosit, to se přiznám, že to je přesně něco, co se mi jako líbí na druhých, ale ještě sama to neumím úplně unést, ale určitě jako Mary Jane i mokasíny a ponožky. Paráda. Tak jo, tak my se na tu praxi půjdeme podívat. Samozřejmě tady máme botičky i pro ženy, které mají rádi tu klasiku, že? Tu lodičkovou. Co je na nich zvláštního, Janí? Proč jsme je tu vzali, tady tyhle ty klasické lodičky na klasickém podpatku, takovém tom širokém, chodivém? Já si myslím, že oni tak nevyzní, když to žena uvidí takhle přímo vystavené, ale jakmile si to dáte na nohu, tak pochopíte, proč jsou tak oblíbené a máme to ve více barevnostech a protože za mě sedí naprosto skvěle a hlavně jsou velmi pohodlné. Má to malinký podpatek, takže trošku tu postavu samozřejmě budeme vyšší, ale i přesto jsou velmi teda pohodlné. Mary Jane v kovu. Jak se v nich cítíte? Jaký je to pocit mít tam nožku? Musím říct, že jsou velmi, velmi pohodlné, opravdu mi sedí velikost, jako mám běžně, takže když budete objednávat, milé ženy, takže vaši klasickou velikost. Přichází podzim, takže k jakému svrchníku budeme Mary Jane nosit? Pojďme se podívat. Takže Jana
mířila k našemu oblíbenému panelu. A cože to je za značku, Janí? Já mám opět Beate Heyman. Beate Heyman. A za mě to vypadá fantasticky, parádně, úžasně, skvěle. A je to přesně takový ten přechod, kdy zvládnete ještě tu nožku otevřenou. Ale Jana nám ukáže, že třeba můžeme tento look nosit i k tenisce. Takže si ukážeme jednu nožku tak, jednu tak, ať vidíte rozdíl, co to dělá v tom stylu. A podíváme se, jak to tady na Janě vypadá. Takže toto je teniska ze zadu a bodka ze zadu. Tak, my se otočíme, perfektní. A vidíme, jak ta nožka vypadá jinak. A pojedeme nahoru, abyste to viděli jako celek. Tak, paráda. Takže buď casual, a nebo elegance. Můžete si vybrat a za mě obojí je super, takže jsme připraveni vyhovět vašim přáním, jestli jste spíše do toho sporty pohodlí, anebo do těch trendů a do aktuálnosti s Mary Jane. Děkuji Janě za plnohodnotný výklad a ukázku, a především ukázku toho, jak stylovat boty Mary Jane. Co jsou to za boty a jak se k nám vlastně dostaly do módy, co to vlastně je za styl? Prosím, když uvidíte někde něco jako balerínku nebo polobotku, která má tady páseček přes nárt, tak už je to vlastně design ve stylu Mary Jane. Je to bota, která, jak říkala Jana, vychází trošičku z toho, že působí dívčím dojmem. Ovšem, v této variantě kovu je ta bota taková trošinku ostřejší, rafinovanější a módnější. My se na ní můžeme takhle podívat zblízka teďka ve světle. Podpatek je dominantní a opravdu jemně se rozšiřuje, takže je to takový kousek, taková bota, která je opravdu výrazná. A já na sobě mám Beatu Heyman, to jistě mnoho z vás poznalo, mnoho z vás miluje Beatu Heyman a právě tato bota rafinovaně ladí k celému tomu kostýmku z Beaty, protože se tam objevují obě dvě ty barvičky z toho vzoru. Takže já vřele doporučuji ženám, které milují Beatu a mají doma například tento kostýmek, anebo si na něj brousí zuby, tak si dokoupit také tyto báječné boty. Boty Hispanitas vyrobeny ve Španělsku, kvalitní kůže, měkost a skvělý došlap. Triflow Gel Program, to je něco, co vás okouzlí na první dobrou, protože botky jsou příjemné, komfortní, nositelné a milá ženy, víte, já už jsem na své noze vyzkoušela spoustu bot. I o hodně dražších bot, než jsou Hispanitas, i o hodně levnějších bot. A můžu říct, že se vždy pokorně a velmi pokorně vracím ke značce Hispanitas právě z toho důvodu, protože šetří mé nohy. My na prodejně nachodíme opravdu hodně kilometrů a tím pádem jsem dobrý testovací nástroj. A ten Triflow gelový program, který je v těchto botičkách, je nenahraditelný pomocník. Protože prostě, co si budeme povídat, my ženy v tuto chvíli vyhledáváme komfort, nenosí se úplně jehlové podpatky na denní nošení, protože prostě každá z nás má toho spousta a když přijdeme domů, tak jsme rádi, že jsme rádi a ta noha by měla být v odpružení. Je tam opravdu trojice gilových polštářků a různých odpružení na to, aby každý váš došlap byl měkonký. Navíc tyto lodičky, které vypadají velice elegantně a současně opravdu zase opět náznakem těch Mary Jane pásků, tak mají mírnou platformu, která o to zkracuje podpatek. Takže není tak vysoký, jak by se mohlo zdát. Jak vidíte na videu teď z blízkosti, tak je jemně zase useknutý a stabilní, široký. To znamená na celodenní nošení ke kostýmkům, anebo například, pokud vás čeká nějaká svatba, významná událost a chcete takzvaně ustát v jedných botech celý den, tak já vřele doporučuji tuto botu. Hned vám ukážu i druhou, a to z toho důvodu, protože ty kovy nám opravdu ovládly doslova ten podzim. A mě baví, že Hispanitas vytvořil jak takovou nádherně teplou zlatavou s hnědým podpatkem, anebo kovově stříbrnou, která ale není taková ta ostrá stříbrná, kterou můžete vidět na různých Instagramech a TikTokích a tak dále, taková ta svítivka. Ale je to trošku tlumenější odstín právě proto, abyste skvěle kombinovali se zelenou anebo například s černou, ale ta bota nerazí. Come on.
tento pořad není tak dlouhý, abych vám dokázala ukázat úplně každou kabelku, ale jde mi hlavně o tvar, abyste viděli zblízka tady v Módě bez mola, jak vlastně vypadá, protože mnoho z vás je zdaleka, nakupuje na našich stránkách www.lagabriela.cz a nemůžu se přijít podívat do prodejny a takzvaně si poňuňat kabelku takhle úplně naživo. Takže my se budeme podívat na kabelku, která je hned v několika barvičkách. My jsme ji pro vás připravili takhle v kovové, dále samozřejmě ve zlaté, abyste měli setíky. Mnoho z vás chce ty setíky a chce mít prostě botu a kabelku v jedné barvičce. A potom hladká úseň, hladká kůže, a to je v bordo. Velice rafinované zapínání, jenom takhle cvaknete a máte. Dvě řady, kdo má rád pořádek a řád, tak tady bude nadšený, protože jsou oddělené tady ty kapsičky. Samozřejmostí je vevnitř zipová kapsička a kabelka se velmi jednoduše zapne, prostě se trefíte, zacvaknete a je to. Ze zadní strany je hladká, takže nic vlastně nebude ničit vaše oblečení. A je zde takovýto řetízek se zajímavým prvkem, ten řetízek je vlastně čtvercový nebo respektive obdélníkový, takže dělá takový hezký efekt. Není to klasika ve formě řetízku, jak ho znáte. A držátko, kde vlastně máte tu kabelku na rameni, tak je potom z hladkého materiálu, aby se například nestalo, že vám vaši oblíbenou Beatu kabelka poničí. Takže velice nás baví, ať už se chystáte třeba na ples, na nějakou událost, na večer, a nebo třeba na denní nošení, kdo má rád malé kabelky. Uvidíte sami, že ta kolekce a kabelky jsou propojeny tak, aby se vám harmonicky spojovaly v celek. Vždy, když vybíráme kolekce značky Hispanita, zmyslíme na to, co k nám přijde, tak, abyste si na jednom místě mohli nakoupit absolutně vše. Další kov, který bych vám ráda představila, je tento s nádechem mírně dozelenkavá. Je to opět kovové, stříbrné, ale trošičku jinak. Kabelka, která je velkorysá, protože je větší, vidíme držadlo, kde můžete zkracovat délku, je opravdu jako velice hezká. Zipy jsou funkční a mírně tu kabelku zvětšují a mění tvar, takže kdo má rád v kabelkách buchník chleba, tak já vřele doporučuji tady tento model, který je lehonký a navíc ve vnitřní části najdete ještě malinkou takovou taštičku, peněženku na karabinu, takže je to takový modulový efekt. Kdo třeba má rád svoje penízky v peněžence ještě v nějaké taštičce a ještě zazipovanou, tak do velkých měst si myslím, že je taková ta praktická kabelka, bez které prostě letos nemůžete být. Pojďme si užít krásu podzimních barev, které nám evokuje ta hlubokost těch odstínů. Za mě úplně parádní záležitost od značky Hispanitas, kde se spojuje například tmavě zelená, taková až jedlový odstín s tmavě modrou a vyloženě takovou tmavou fialkovou bordo, kdy vidíte na batušku, že prostě vypadá parádně, popruhy lehce obrendované, detaily v podobě vysekávané kůže, je to prostě paráda, krása, všechno je to polstrované, takže dá se říct, že opravdu batůžek do města a vidíte, že se dá spojit s krajkovým vrchním dílem. Já mám teda ve spod Geely Parami značka sukni a za mě tato kombinace funguje na jedničku, například s těmito lodičkami. My jsme schopni ukázat v Módě bez mola všechno a tyto boty najdete úplně stejný model, úplně stejný tvar v barevnosti, která je tadyhle za mnou. Je to o vás, jak vy to vnímáte, jak to budete kombinovat, protože opravdu tato trikolora, tentokrát bežovo-krémová s hnědou a s tou krásnou bordo nebo vínovou, tak je na těch botech, kde je lesklá mandlová špička v takovém odstínu opravdu těch zralých mandliček a vypadá to báječně ta bota. Můžete dokombinovat s těmito kabelkami, nebo už si vzít jenom bordo, nebo si vzít tuto botu a dokombinovat to s bordo, nebo naopak se zelenou, protože těch možností je skutku hodně. Tato malá kabelka ve tvaru půl měsíce je lehonká ozdoba vašich ramen, protože když se podíváte, ona je skvěle udělaná i zezadu, i zepředu. To znamená, že když jdete a máte ji takhle na rameni funkčně, tak zdobí právě to posouvání.
Další perla a skvost, která se zde nachází, tak my jsme tady zvolili do pořadu trikoloru, to znamená tady tyto barvičky, které můžete vidět, ale na prodejně a na e-shopu je máme také pouze v Bordeaux a pouze v zelené, v té tmavé. Takže kdo má rád jednoduchost, nerad kombinuje, je to pro něho třeba příliš složité, nebo v šatníku nemá nic tady z těchto barev nebo jim podobných, tak zvolí možná tu jednobarevnou volbu pro tu bezpečnost. Vidíte, že popruh je už klasický, více do elegance, není to ten sporty popruh, na který jste u Hispanitas zvyklí, a tady vidíme, že se dá vlastně posouvat i délka toho ouška. Takže je to na vás, jestli dáte přes rameno nebo budete nosit na kros, to už je úplně jedno. A co je tady hodně zajímavé, tak je mnoho kapes na této kabelce. Ona je kompaktní, tvarově akorát, vejde se tam všecko takové to klíče, mobil, možná i malý deštníček by se tam dal dát, ale každopádně brýle, které jsou pro mnohé z vás nezbytností, tak tam dáte. Jedna vlastně varianta, kde je kapsička, je tady tato přední partie. A teď je otázka, která je přední a která je zadní, protože když ji otočím, tak tady vidíme Hispanitas, jemné logování a opět kapsička. Navíc opravdu, jak jsem povídala, velkorysý prostor vevnitř, ještě malá kapsička plus zipová kapsička, takže je tam kapsiček a kabelka je v skutku jako prostorný kousek. Takže za mě právě do Monary Bordeaux tématu must have. Máte potřebu mít velkou kabelku, máte například náročné povolání, kde si nosíte jisté dokumenty domů, anebo cestou domů nakupujete ještě spoustu věcí, a nebo jste typ jako moje maminka, která má prostě v kabelce od laku až po náplasti na paty, najdete tam v skutku všechno, včetně kapesničku a podobných věcí. Já jsem milovník malých kabelek a u mě tyto věci nehledejte, ovšem u mojí maminky najdete skutečně všechno. Takže pro ty ženy, které buď nosí spisy a potřebují tam dát A4, a nebo do kabelky dáváte všechno možné i nemožné, co kdyby náhodou, tak tato bude jasnou volbou. Přenádherné spony, které jsou takové jako geometrické, kožené třásně, které můžete oddělat, pokud by vám vadily, a například i přidělat na jinou kabelku, což je skvělé, pokud vlastníte ty boty v této trikoloře, tak vlastně můžete ještě mít takovou kabelku, anebo si to dát na svou jinou kabelku a dotvořit tak ten look barevně. Za mě nádherná taška, která, jak vidíte, tak je taková měkčí, ona se natvaruje podle toho, co tam dáte, a zadní partie je úplně, ale úplně hladká. We'll be right back.
Vy jste jistě překvapené, v čem jsem to tady před ten objektiv přišla, tak je to Beate Heyman, kdo by měl zájem, tak na e-shop@lagabriela.cz dostanete veškeré informace. Je to nádhera, báječné, skvělé, skvostné, jako vždy Beata, prostě topka. No a když už máte v šatníku takové nádherné kousky, tak je dobré uvažovat nad obuví a je dobré uvažovat nad tím, čím to doladíte, čím si pomůžete k tomu, aby ten outfit byl kompaktní a pak už víte, že vždycky, když si to na sebe dáte, tak to bude vypadat prostě báječně. Pojďme na to Mary Jane vlaku, já vám je ukážu zblízka, protože z té prodejny samozřejmě tam nemáme takové světla a bylo to hlavně o tom, abyste viděli outfity, které třeba sedí Janě a tyto jsou velice, velice pohodlné, opravdu krásné boty, které podle mě jsou nekomplikované, nemusíte příliš přemýšlet, je to prostě černá lakovka. Mimochodem, pozor, milé ženy, jestliže nemáte nic nalakované boty, tak na e-shopu nebo na prodejně máme speciální přípravek, který vám pomůže se lépe starat o vaši lakovanou obuv. Je opravdu ze skvělé značky, takže dopřijte svým botám to, co si zaslouží. No a my už pojďme ještě na mokasínku, která také k tomuto looku může vypadat výborně. A mokasína zblízka vypadá takto. Jo, já vám ji ještě otočím ze spodní partie, že ten vzoreček je takový lehký, není to nic výrazného. Co jsme ale s Janou neviděli, protože to přijelo později, než jsme si povídali o všem tomto, tak je nádherná kabelka značky Hispanitas. Tady vidíte rozměrově, patří mezi menší kabelky, má dlouhý popruh, toho se vůbec nebojte a je hned ve třech barvičkách. Temně zelená, temně modrá a černá. Proč to tady takto zdůrazňuji? Protože je to matoucí možná trošičku na tom webu, že vypadají ty barvičky dost podobně, ale oni jsou hodně podobné a jsou hodně zatmavené. Takže i ta tmavě modrá je hodně, hodně tmavá, taková ta midnight blue. A ta zelená je také hodně zatmavená, takže nečekejte nějakou zářivou zelenou. Je to tam jenom jako takové, aby to tam jako zasvítilo. Za mě kabelka, která vypadá skvěle, je to kabelka nejen do ruky, ale kabelka samozřejmě i na ten popruh bude vypadat skvěle. No a ze zadní partie je hladká, tak aby neponičila žádný váš oděv. A máme tady další báječnou tašku, která je prostě skvost a perla. Mě velmi baví, protože pokud se budeme bavit o trendech, tak jsme si říkali, že se nosí kovy. Kovové odlesky, především teda hlavně to stříbro a takové to stříbro do zelena. Ale kdo má rád tu antiku nebo má šatník na hnědé, tak se mu bude hodit víc ta zlatavá barvička. Potom jsou to laky, lakovaná kůže. Já bych doporučila, pokud laky začínáte nebo nechcete jít úplně vidět, tak zvolte tu černou, která vám jakoby doplní ten look, třeba total look v černé, nebo aktuální kolekci značky Monary, kde se objevuje ta zelená a akcentová kontrastní černo-bílá, respektive taková ta lomená bílá. A to jsou super parťáci právě do té variability toho černého šatníku. Pak máme možnost nosit ještě takové tašky, takové kabelky, které mě velmi baví, protože mají hned dva popruhy, jeden krátký a jeden potom dlouhý. Takže vy si můžete vybrat podle toho, jak potřebujete a tu tašku vlastně upravit. Zároveň tento kožený střepeček se dá pouhou karabinkou oddělat, což mi taky přijde fajn, protože taška bude působit úplně jiným dojmem, když tam ten střepec není, anebo je. No a zároveň je velmi praktická jedna takové zapínání klasického rázu, jako jste byli zvyklí na starších aktovkách, možná někdo zaspomíná, že dědeček měl takové zapínání na něčem, nebo tatínek. Takže klasická klopnová taška, kde se vejde opravdu i ten deštník, i ty brýle, i nějaké to malování, nebo co potřebujete. A každopádně klíče a mobil. Wow. Tak, Jana, v rozhodně netradičním modelu pro ní si myslím, že... Ano, něco jiného. Tak, ale Janička nám určitě chtěla ukázat, jak se nosí Mary Jane ještě jinak. Přesně. Můžete určitě, jak jsme se bavili o těch délkách, takže nebojte se, široké, dlouhé kalhoty. Když
chcete nosit Mary Jane, ale jste zvyklá tradičně na boty tohoto typu. To znamená, více tady ten přední díl je jakoby placatější, takový ženštější, je to více lodičkové, tak asi budete více spokojená tady s touto, protože zase je měkunká, nadošlá, ona ze spodu je pružná, jo. Když to tady už máme ten přesah té boty a ona víc klape. Ona je jako klapavější, celá ta podrážka. Takže vidíte, že opravdu to dělá úplně jiný feeling a ta stříbrná je opravdu více ostrá, je více moderní, je více trošičku do té hvězdnosti, než to ta černá, přestože je černá lakovaná, je více do té romantiky, elegance a tak dále. Takže černá je výborná volba pro elegantní ženy, které ale už nechtějí tenisky, anebo nikdy nepřišli teniskám na chuť. Tak to bude ta dobrá volba, kdy být moderní, ale zůstat pořád v jakoby tom svém komfortu. Ty z vás, které si zamilovali sportovnější popruhy u značky Hispanitas, tak určitě nepřijdou zkrátka ani tentokrát, protože tato taška, která je více sportovnějšího rázu, má právě ten sportovní popruh. Opět je to vyloženě kompaktní záležitost ve tvaru obdélníku, kde se vejde od deštníku až po peněženku, klíče, všechno. Ale já jsem vybrala záměrně tady na video kombinaci, kde máme lak lesklý, kde máme béžovou a černou, ale je i varianta dostupná u nás celokovová v tomto odstínu. Takže je to o vás, jestli zvolíte kov jako akcent, anebo si umíte poradit s barvičkami. Z druhé strany je úplně hladionka, takže je to takový kousek, který se dá právě perfektně jenom přehodit takto přes rameno, anebo si prodloužíte popruh a můžete s ní dělat ledacos. Tvar půl měsíce za mě dokonalý minimalismus, který já osobně zbožňuji v tomto podání, protože je to něco jiného, rafinovaného, opravdu jenom čistě malinkatá značka Hispanitas, kožená třáseň odnímatelná a prostě tohle milá ženy je parádička, ta kabelka je překrásná, je prostorná a čtyřka se tam úplně nevejde, ale dá se tam dát opravdu i lak na vlasy a všechny ty nezbytnosti, které nosíte sebou, takže buď ji budete nosit takhle neúplně naloženou, anebo když se podíváme na její původní tvar, tak je to opravdu ten půl měsíc velký. Dostupná je v tmavě zelené, také v koněkově hnědé a tady v této černé, která se za mě hodí úplně ke všemu a dá se snadno zkombinovat. Tady tato kabelka, když se ještě k ní vrátím, k té zajímavé, tak není jenom v té barevné variantě této, ale najdete ji také v modro-zelené variantě, anebo celou koňakovou, to znamená celou hnědou. Zase milovnice hnědších odstínů, nebo třeba ženy, které jsou teplejší barevné typy, patří třeba do podzimu, tak ty můžou úplně vynechat černou barvu a naopak si užít naplno koňakovou. Nicméně koňaková je barva, která se hodí téměř ke všemu a do různých kombinací. My samozřejmě nekončíme s kabelkama, ty vás budou provázet celou dobu, podzim, zima, budeme outfitovat s našima Hispanita s kabelkama a budeme vám přinášet botičky. Zde do pořadu se nevešlo všechno, máme spoustu krásných tenisek, ať už jsou to prostě šedé tenisky, černé tenisky, lakované tenisky. Tenisky jsme nechali trošičku ladem tentokrát, protože si myslíme, že mokasíny a Mary Jane boty jsou mnohem složitější na kombinace a s teniskami už si umíte poradit. Tak uvidíme, jestli někdo z vás si troufne na novinky, na něco extra do vašich botníků a do vašich šaten v podobě kabelek. Takže já vám děkuji za to, že jste sledovali pořad Móda bez mula. Líbil se vám, dejte like, protože pro nás je to důležité. Tady někde je kolečko, když na něj kliknete, tak se stáváte součástí naší rodiny La Gabriela. A víte, já vám přeji překrásné letní dny, protože stále ještě, samozřejmě venku máme léto. Běžte na koupak, jeďte na dovču, všechno vám přeji, ať se vám vydaří ten nadcházející víkend. Já jsem aktuálně dnes a zítra na objednávkách a objednávám pro vás nové kousky do kolekce Jaro léto 2025, takže věřte, že na vás budu myslet a to hodně, protože my už opravdu objednáváme příští
přijíždí léto, ale ještě než přijde to léto, tak tady máme podzim. Já vím, říkám to hodně dopředu, ale nicméně některé bodky a některé kombinace nelze u nás doobjednat, to znamená, já vám už je neseženu. Takže líbí se vám, kupujte hned, protože pak už můžete třeba být smutné, že jste to promeškali tu chvilku a že ty boty už nikde nejsou a vy jste je chtěli a chtěli jste je k tomu kabátu a chtěli jste to takhle zkombinovat. Takže chytré ženy nakupují s předstihem, v předstihu, protože vědí, že teď je aktuálně ten největší výběr na sezonu podzim 2024. Mějte se krásně, nashledanou.